Tak můžeme, pane kameramane, jdeme na to. Dobrý den, drazí vážení spoluobčané. Dovolte mi, abych vás přivítal u slavnostního projevu prezidenta České republiky. Novoroční projevy musí mít váhu a lidskost. Proto jsem vás pozval do mé chalupy u mě na Vysočině. Vím, že v tomto státě je i hanba vystřízlivět, ale i já jsem jednou zkoušel přestat pít. Nechal jsem alkohol, akorát jsem si pak nemohl vzpomenout, kde. A tak tedy pijte dle svého uvážení, kuřte taky dle svého uvážení, sice až od 27. roku života. Do nového roku 2015 bych chtěl popřát hodně úspěchu ruským Karlovým Varům a jiným dalším lihovarům. V novém roce jsem se rozhodl mluvit slušně vůči všem českým médiím. Ke slušnosti samozřejmě patří i pokračovat v éře mých prezidentských předchůdců a udělil jsem tedy amnestii. A tu amnestii všem uvězněním na záchytkách, které jsou dle toho, že včera proběhly bojaré silvestrovské oslavy, přeplněné. Jistě se ptáte, proč jsem udal amnestii lidem uvězněných právě na záchytkách. No, je to zcela jednoduché, i Vašík Klaus pustil své kamarády. A tak tedy chtěl bych se rozloučit při této slavnostní chvíle šťopičkou dobré vypálené slivovice a všem tedy pěkný, nový, šťastný rok 2015 s pánem Bohem Zemanem.